Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa na hru Back 4 Blood a dneska se podíváme na versus režim, který není možná to, co jste si možná mohli myslet. Já jsem čekal, že to bude podobné jako v Left 4, kde máte kampaň, kterou si můžete projet, ale i z té druhé strany a útočit na ony přeživší. Nicméně, není to úplně přesně ono. Vy máte tady speciální mapu, máte speciální body, hraje se BO3. Takže v podstatě na dvě výhry. A ten, kdo dokáže vydržet v rámci nepřátel déle, tak má větší výhodu. V tenhle moment máme k dispozici celkem 4 třídy zombíků, ze kterých si můžeme vybírat, co znamená Stinger, co jsou takový ti běhači, stříleči, zajímavé. Pak je tady Reeker, to je ten boomer, zvraceč a explodovač, Tallboy, to je ten s tou rukou, a potom Common, což mi přijde ta nejzajímavější. Vy si můžete v podstatě hrát za normálního zombíka a to je úžasné. To znamená, že každá tato třída má několik podklás, které jsou specifické přímo na jednu věc. Já bych si strašně chtěl vyzkoušet, já jsem to neskoušel, Common. Chtěl bych zkusit normálního zombíka. Evidentně jsem si vzal Reekera, nevadí. Co znamená, my půjdeme tady nahoru a oni mají teďka nějakou chvíli, kdy můžou scavengeovat, co znamená, tahle mapa je relativně malá, je ohraničena neprůstupnou zdí a evidentně tady ta zeď není a mají přežít co nejdéle. No a my se musíme snažit jim to co nejvíce překazit. Já si chci vybrat ty zombíky, moment, Common, proč nemůžu říct Common zombíka? Jo, my je upgradeujeme. Počkej. Co znamená, Common regenerate defense speed can be upgraded with health, proč to nemůžu vybrat? Nevadí. Budeme hrát Tallboye, nebudeme hrát zvraceče a budeme hrát tohle, vysloveně tohle zvraceče. Myslím si, že by to mohlo být zajímavé. No a teďka musíme najít místo, kde oni budou víceméně se snažit obránit. Můžeme jít tady dovnitř? Ne, tady se nedá dovnitř jít. No a mají tady teda jednu budovu. Oni teda využívají ten čas, aby postavili nějaké barikády, aby si vzali zbraně a sehledali si správné upgrady. No a my se musíme připravit na to též, a to je připravit se na to, kde v podstatě oni budou chtít bojovat a tam jim udělat ze života peklo. Tady vidíme, že jeden z nich se oddělil. Což je pro mě velmi příjemná zpráva. Mohl bych si vzít možná i Tallboye, ale teď už je na to trošku pozdě. Takže já se spawnu a hnedka mu tam něco pošlu. Pozvrací mu to tam, no za každý udělený damage a za každou získanou věc v podstatě získávám body, kde já můžu mutovat a stávat se silnějším. Teď jsem se spawnul trošku dál, než jsem si myslel. Ale to nevadí. Pozvracíme mu to tam znova. Tak, asi brzo umřem, ale ve finále myslím, že bude v pohodě. A použijeme můj charge. A nebo taky ne. Abych získal tohleto. Fajn, vezmeme si Explodera. Teďka budeme hrát za někoho jiného. Podíváme se tohle. Čím déle přežijou, tím déle my budeme muset přežít. A to bude teda velký problém. Co znamená, kde se spawneme s panem Exploderem, abychom jim udělali ze života naprostý peklo. Tady, dívej. Tak, on mě tady nevidí. Výborně. A já teda shiftnu. Charge, pojďte! Nechtěl bych. Bum, vole. Vaše mámy. Zavali jsme obrovský damage. To znamená, pro ně to teďka bude teda definitivně příjemné. Já se zase spawnu tady dozad, tak to mám rád. Kde jsou moji kolegové? Jo, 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 zase hraju s nějakýma. Super, hraju by the way jenom s jedním cápkem proti třem a navíc ten týpek se nezdá, že nějak extra funguje. Dobrý, já vezmu jinou věc, já si vezmu Tallboye a vezmeme si tohle Crushera a zkusíme piknout, no když teoreticky. Dobrý, vezmeme si Stingera. Já jsem ještě nehrál za Stingera, takže budeme to zkoušet. To znamená, že já můžu teďka skákat a můžu plivat? Můžu střílet. OK. To dává úplně masivní damage. To kdybych věděl, tak to udělám jinak. Fajn, Stinger je dobrý. Nicméně já zkusím toho, zase tohoto, ten Tallboye. Ten Tallboye on dokáže piknout lidi, kteří jsou v podstatě o samotě. A to by bylo něco, co by se mi líbilo. Dějte se, zóna se zmenšuje. A já mám teda 65 bodů, dáme si životy. Tak, víte co, tady tohle, ale také jeden z Tallboye. Charge! Co je? Co je? To nebyl vůbec charge? A teď ho držím, mačkám, dokud mě nikdo nezabije. A jsem dead. V podstatě vy máte běžet, a vy máte umřít. Takhle to je v pohodě, než bych to dělal extra dobře, nebo bych to dělal extra špatně, ale tohle je v podstatě v pohodě. Mě by zajímalo, jak můžu upgradenout ty common. Takhle, takže já to nemůžu, no, jsem se budu hrát za ně. Vezmeme si Explodera, za toho jsme dali největší damage. Ahoj, jak se máš? Doufám, že se máš dobře. Nice. Tohle je super, tohle je úplně boží. Moc si to užívám. Je to velmi, velmi jiné, než ten normální gameplay, který v podstatě vznikal z klasické kampaně. Tady je to zase o něčem jiném a funguje to vážně dobře. Takže věříme sem. Opatrně, ať mě nevidí. Oni na mě koukají, já nebudu dělat žádný bordel.
a teď to chargenu a udělám mi se život a peklo. Ale ne, charger! Bum! Tři damage. Není to zase tak moc, přiznám se. Přežívají dlouho! Ona, viděli jste, jak chtěl hrát za Huntera? Vládají to dobře, sakra, už mají jenom málo místa. No takže, jako já budu hrát proti třem zombíkům a s jedním cápkem, takže nečekám, že to bude taková velká sláva. To taky nebyla ta nejšikovnější věc, kterou jsem udělal. Líbí se mi, že to dá hezky hantrovat, že to není úplně extra silné. A v podstatě, i když máte toho tallboye, což je Hunter, tak to není to, že byste měli Huntera víceméně někoho na zemi a byli jste skrytí. Je to de facto pořád dost vidět. A to je cool. Tak já počkám, až teda přijde ta horda. BOOM! 17 damage, to se mi líbí. S tím jsem OK. Tak, zkusíme teda hrát ještě jednou za toho Stingra. A nebo za Hokra, co znamená also, OK, ne. Zkusíme hrát to tohle. Oni jsou, tady, oni jsou úplně všude. Já bych měl být schopný skákat na zdi normálně. Tak, já se tady schovám. To fakt dává úplně brutální damage tohleto. To je... A taky mám, ale jako jsem vážně Glass Cannon, OK. Mrgl the pleb mě zabil. Za to zaplatíš. Já bych teoreticky měl být schopný nějak vyset na zdech, ale to jsem ještě nějak nepochopil, jak to přesně funguje. By the way, ta jejich zóna už je opravdu miniaturní, takže já udělám opět svoji taktiku. Moji taktiku plivání, střílení. Tak, počkáme, on tak, už tam nebude, už bude někde jinde. A já zkusím teďka použít ten shift. Jej, to je ono, to je ono. To je! Asi umřu, ale umřu s grácí. Dáme nějaký upgrade těm obyčejným zombíkům, co znamená, že dáme hit from armor rocker stuff. Jo, pojďme. Power level 2, let's go. Už byste mohli umřít, sakra. Už mají extra malou zónu. Škoda, že jsme si nevzali toho zvraceče, ten by tam podle mě tak udělal obrovskou paseku. Ale jde nám to, jde nám to. Pěkný damage. Mají těžké časy, dámy a pánové, prožívají těžké chvíle, já jim definitivně nepomáhám. Yes, jeden down, druhý down. A finální. Je taky down. 5 minut 31 přežili. No tak, to bude velká bída. Já teďka upřímně řečeno si myslím, že tohle jsme nezvládli úplně moc dobře. Oni to zvládli skvěle, v podstatě vydrželi až do posledního momentu, kdy jim zůstal tady ten malý okruh. No a teďka se strany prohodí, kdy oni mají jakýsi čas, který je teda definitivně lepší než ten čas, který zvládneme my proti třemi nepřátel. A v tenhle moment budeme mít my nějaký ten čas, kdy musíme nazbírat zbraně, odemknout si srandy a zjistit nějaké vlastně, co budeme chtít a kde to budeme chtít dělat. A ve finále se snažit dosáhnout toho skóre. Jakmile dosáhneme času 5 minut 32, tak jsme vyhráli, ale řeknu vám jednu věc, spoiler alert, to se nestane. Mám se takové tušení, že to asi úplně nebude dobré, ale možná jo, co, když budu strašně dobrý. Já si zvolím tohle cápka, protože ty životy navíc týmové jsou vážně fajn. Teďka tady máme, dějte se na to, kolik je toho tady. Tady je seriózně full decky, které můžete vybrat a hromada karet, které jsou neskutečně cool. A my si teďka budeme muset vybrat sérii, myslím, že 4. 4 z nich, které jsou, ano, 4, to znamená, že reloading gun, já bych to rád udělal, ale snížíme si damage, tohle nebudeme dělat, switchování zbraní ne, více životů určitě, následně trauma resistance plus 5 životů, to zní taky skvěle, a finální perk, více životů, to ne, ale dáme si crouching, protože já to dělám hodně často. Máme teda tady tohle, a teď máme teda scavengeovat, takže chce to nějakou pořádnou zbraň, máme dost času, takže si nemusíme stresovat, máme tady, to není bazooka, ale je to tohle, okej, okay, máme tady něco, to je nějaká sniper rifle, to mě nezajímá. A to je celkem pěkné AKčko, to by se mi možná líbilo. To je RRPK, odebereme tohle, pojď. Náboje, dobře. Pobereme. Chtělo by to upgrade, no, tohle je zbraň, se kterou jsem ochotný hrát, ale chtělo by to nějaké attachmenty. Co znamená, že granáty... Dobře, granáty budeme potřebovat, definitivně. Vezmeme si granáty. Už jeden mám dokonce. Chtěl by to attachmenty, kde se dají senat? Ammo pouch, možná časem. Tak, asi neseženeme. Jo, bráško, tady to bude bolet. Ono ve finále být v budově taky není žádná výhra. Kde chceme být? On je nerozhodný a já ho nechám rozhodovat, to je zásadní nedostatek. Odevři to, já ti budu kryt.
Tak, a kde jsou? Kde jsou naši nepřátelé? Wow, tak to bylo rychlý. To je pan zvraceč. Je dead. No a my jen na... Uj, tohle funguje? Cože? Jak to udělal a jak to můžu udělat taky? Brácho, pomož mi, nebo to bude 20 vteřin, to bylo trapný. My god, viděli jste to? To jsem netušil, že ne. Tady to je... Dobré. Hodně dobré. Jak to, že má tolik životů? To jsem neměl. Počkej, můžu ho nějak vypsvobodit? OK. Oh shit! Hej, děj se, oni jsou tři, vole! Takový debakl. Ne! A jsem dead, protože už mě nikdo nevysvobodí. Tak jsme prohráli, dámy a pánové. 44 vteřin, bylo to velmi intenzivní. Já jsem rád, že jsem měl možnost tady tenhle overteam zažít. Skutečně fantastické. Takže 5 minut 31 versus 5. Samozřejmě ten balans bude asi trošičku jiný, jakmile bude hrát hru více hráčů a už to nebude pouze v betě. A samozřejmě, pokud byste hráli třeba se svými kamarády 2v2, tak by to bylo někde úplně jinde. Nicméně já jsem chtěl ukázat, jak to vlastně vypadá. V tomhle směru teda vím, že může nějaký plivač zamotat někoho, to bychom si měli vyzkoušet. A taky, že ti velcí bojové jsou mnohem více tanky, než jsem si myslel. Takže teoreticky, ono jako když mají tři nepřátelé, když jsou tři proti nám dvěma, tak teoreticky by vážně mohli vzít ty dva velké boje a naběhnout na nás a my neuděláme nic, jo, nesmíme zabít jednoho z nich, než nás stihne zamotat. Ale tady je to ukázce, neřešme tady tenhle balans, neřešme tady tohle, že je to aktuálně prohra. Nicméně čeká nás druhé kolo. My teďka máme nějaký nový, dívej se na to, já mám nějaký skill, kde můžu evidentně chargenout. No a teďka máme 200 bodů a já přemýšlím, že bych si to zlepšil sám sobě. Tallboy variance cannot be stunned for longer than 3 seconds. A nebo zvýšíme ty naše zombíky na power level. Jo, hele, ty upgrady jsou super, jako je jich fakt hodně. A vypadá to, že to zásadně mění i gameplay, takže za mě velké plusko. Jo, takže počkej, můžu nějak vyzkoušet ten můj charge? Dobře, ok, upgradeneme, co znamená, že já bych si chtěl dát nějaký defense. Damage of all, tallboy variance can be stunned, já si dám teda... Regeneraci, no nevím, zvýšíme zombíky normální. Tak. Dali jsme dva upgrady, měl by to být OK. Oni teda budou scavengeovat podvodníci, protože mají víc životů. Teda víc nepřátel. Ale tohle, mě by zajímalo váš názor na tady tohle, dámy a pánové. Pravdou je, že jsem popravdě řečeno čekal, že versus mod bude víceméně kampaň z druhé strany a budete hrát proti obyčejným lidem. Ale tohle popravdě řečeno mi vůbec nevadí. Trošku mi vadí, jak dlouho se musí čekat, pokud hrajete za zombíka. Nicméně, dejte mi vědět váš názor. Seriózně by mě zajímalo, co si o tom myslíte. Mně to přijde celkem fajn. Uvidíme, jak moc to bude zábavné, když to bude pojedu po 50. Nicméně, vážně se mi strašně líbí ty upgrady, které tady jsou. A myslím si, že ty upgrady právě dávají možnost vytvořit celkem zajímavé buildy, které by nebyly moc dobré provést přímo v kampani proti zombíkům, když to máme takhle hezky separované. Takže začíná nám fight a budu teda hledat někoho, kdo je trošku oddělen. Má tento pán. A zkusíme teda nějaký ten charge. Tak. Jo, to je to bouchando. OK. A já mám ještě pravé tlačítko. Jo, to je to. OK. Nestřílí do mě. On do mě střílí. Co je? Oni jsou dobří. Kde je ten můj kolega? Ten můj kolega to na mě úplně na mě kašle. Úplně na mě kašle. Ten týpek to normálně lívnul. Tak, ale tyhle tallboyové jsou mnohem více cool, než jsem si myslel. Tak, já jsem hidden. Neříkej, že nejsem. Já jsem hidden, takzvaný, jak jsme říkali, když jsme byli malí, hidden and dangerous. Tak. Počká, teď už se mi to tady nelíbí. Já bych se strašně rád spawnul tady nahoře a skočil na ně. Přesně takhle, ahoj! Bum! A jedeme, další charge a bum! A bum! A další charge? Netrefil jsem se. Pojď a další bum. Tak teďka už dáme mnohem větší damage, už jsme se trošku naučili, co dělá. A tohle bouchando nefungovalo tak, jak jsem myslel. A jsem dead, ale poslední jsem ještě chtěl dát. Ještě jeden hitíček, dokonce dva hitíčky. Jako oproti... Buďme rádi, že tady není žádné skóre, protože bych fakt chtěl vidět, co ten druhý týpek dělá. Možná tady je. Mega dobrý. Mnohem lepší než ten předchozí. To znamená, on teda vplive a já budu... OK, on je v... OK, to bude fungovat. No a tady, ale kdo pak se nám to tady skrývá tady v této místnosti, které nemá jak utéct? A víš, co bych nechtěl? Tohle! A použijeme speciální útok? Bouchando?
Nice. Dáváme strašný damage komukoliv, kdo se nám postaví do cesty. Já jsem jim vypušoval len. Já, dámy a pánové, jsem v jednom ohni. Jak jsem to minulé to kolo úplně nezvládal, tak teďka mi to jde. Teďka mi to skutečně jde. A já přemýšlím, že zkusíme toho druhého, že zkusíme toho Crushera. Já mám taky hodně bodů, takže upgrademe normální zombíky, což si myslím, že je to nejotravnější. Tak. A vezmeme si Crushera a zkusíme ho použít tady. Tohle jsem nechtěl. Chtěl jsem tohle. A vezmeme tu ženskou a prostě ji budeme držet a mačka, dívej se na to. A oni jí musí přijít pomoct, ale vzhledem k tomu, že já ji tady držím a mačkám, tak oni neví a neumí. Ja, nechtěl bych. A co ty tady na mě koukáš, ty škaredý hnusáku? Tebe taky vezmu, jakmile se mi načaržuje cooldown. Pojďme, další. Ještě někdo? Ještě někdo? Ještě je tady jeden. Okay. Doslova ještě někdo. Ale já už nemám životy. No, já jsem fakt rád, že tady není score, protože bych se asi naštval, co mi to dalo za týmy, do týmu za lamy, ale dobré, dívejte na mě, udělal jsem obrovskou paseku. Co říkáte na tenhle mod? Seriózně, já bych se zpěl už tak třikrát, ale vážně, mě to zajímá, protože, jak říkám, tohle je opravdu něco, co já kdybych si koupil hru a nějak si o tom nezjišťoval, tak by mě to možná velmi překvapilo. Mě by teďka zajímalo, jestli vás to překvapilo pozitivně nebo negativně. Takže vyhráli. Uvidíme, jestli to vyhrajou. Jestli přežijeme 2 minuty a 57 vteřin, tak je to mnohem více v pohodě. Jestli ne, tak jsme prohráli a tohle video bude u konce. Nicméně, budeme se teda vší silou snažit udělat něco, co nebude znamenat naši velmi rychlou smrt. 9 z 10 doktorů něco takového doporučuje. A pokud teda prohrajeme, no tak jsme prohráli, protože to je BO3, že jo, dostanou 2 vítězné body, ale pokud vyhrajeme, tak půjdeme do finále. A jestli bychom se dostali do finále 3v2, no tak já jsem mentálně připraven. Tak, teďka musíme velmi dobře vybrat ty karty. Naštěstí máme ty karty z předchozího, co znamená, že damage dealt, bullet penetration, OK. No, changing weapon, reaching ammo, 20 damage, já nevím, jak přesně tohle funguje, ale zkusíme si to vzít. Zároveň si dáme, OK, větší kapacitu nábojů, jsem s tím OK. Jasně, dáme si damage a sprint efficiency ne a jeden život, 10 životů, OK. Ready. Mé tělo je připraveno. Teď potřebuju nějakou velkou zbraň pro velký kluky. Tohle jsou náboje. Velkou zbraň, vektor to teda nebude. Ono, já mám tu předchozí zbraň, aha. Sniper rifle, definitivně ne. Tady máme mikropistolku, na tohle nemáme toolkit, tohle budou náboje, máme tady toolkit, já si to tady otevřu s dovolením. Dáme teda otevírání, vůbec by mi nevadili nějaké attachmenty, instant draw. OK. Já mám úplně hroznou zbraň, seriózně, mě by se líbilo mi nějaký zaměřovač, ale já nemám. Tak, OK, já to udělám takhle, něco napadlo. Já tady udělám tohle. Zároveň to udělám takhle. Chlapče, ty jsi ale vzdálený ode mě. Já to tady zabarikádovávám a on ten týpek si tam prostě jede dovolené. OK, ale měl by se fakt být u sebe, chlapče. Tak, asi nechce být. Dobrý, dole, dole, ne, tady je to dobrý, jest, já jsem tady poslal barikády. Tak, kde jste? Tady je. Velký boj! Au, ale, dva velcí bojové, ale ne! Velký výbušník. Tak. Pošleme tam granát. Tady si myslím, že on už je dead. Můžu ho tímhle vysvobodit, nebo ne? Asi ne. Přežili jsme první nájezd, což je lepší než minule. Ten týpek nemá žádné životy. Už je down. Skvělý. Skvělý. Vážně, vážně skvělý. Já tě zkusím zvednout, ale neslibuju si o toho moc. Čekám naopak, že to dopadne. Já to normálně dokážu. Já to skutku dokážu. Já jsem to skutku dokázal. Ale o vteřinu později. Jsem zamotán. A velký tall boy. Dámy a pánové, takhle funguje versus režim. Vřele doporučuju to hrát v random partách. Doporučuju to hrát naopak v společně s vašimi kamarády, protože tam dokážete vytvořit zajímavé komba. Je to velmi, velmi zajímavý koncept. Nejsem si úplně jistý, jak to vlastně bude do lejtu, jak tohle bude mít tu dobrou replayabilitu, ale ve finále to funguje velmi hezky a musím se přiznat, že v tuhle chvíli mě to baví. A to je to, co se počítá. Tohle byl versus režim ve hře Back 4 Blood, dámy a pánové, pokud máte zájem tu vyzkoušet, vyzkoušejte. Myslím si, že je definitivně něco, co stojí za pozornost. Já se s váma loučím, hodně štěstí ve vašich versus módech, nechť vám přijdou parťáci lepší, než přišli mě. No a zatím, čus.